Muchomurka červená patří mezi nejvýznamnější houby na světě i mezi nehoubařskou veřejností. Jak ji poznat? Když se řekne muchomurka červená, všichni si jistě vybaví její nápadně zbarvený klobouk. Jeho barva může kolísat mezi jasně oranžovou až nachově červenou. Na povrchu je pokryt nažloutlými či bělavými zbytky plachetky, která v raném stádiu obklopovala celou plodnici. Po vytrvalých deštích ale může zmizet, takže je jeho povrch hladký, lepkavý a zasucha lesklý. Roste hojně především v jehličnatých lesích pod smrky, ale nalézt ji můžeme ve všech typech lesů od nížin až do hor. Jedná se samozřejmě o jedovatou houbu, ale otravy nebývají smrtelné. Obsahuje především jed mykoatropin, který vyvolává poruchy psychické činnosti a je halucinogenní. Otravy se projevují zvracením, bolením hlavy, rozšířením zorniček, bušením srdce, halucinacemi a jsou podobné alkoholickému opojení. Po hlubokém spánku, do kterého většinou otrávený upadá, se pak probouzí do stavu podobného kocovině a má výpadky paměti.